Takže nazdravky, vítejte u dalšího epického let's play z černého Minecraftu. Je tu se mnou zase Vojta. Nazdar lidi. A dnešní díle si uděláme nějaký začáteční český dům. Jinak udělali jsme si portál do Nedru, ale tam půjdeme až v dalším díle. Crafting. Jestli zbyde čas, tak to crafting. Což... Hej, ale ty mrkve ještě nech na farmu. Vždyť tamhle jsou ještě ve vesnici, ale... No... No, tak. co ty bys něco chtěl říct? Ani už ne. Tak hele, já jsem... Jo, jinak jsme našli ještě tady tu šekeru. Thaumin X. A udělali si enchant. Jo, takovýho totému. Obsidiánovýho. Jo. Je to myslím tam tím směrem někudy. A co je tohle? Elementum. Jo, to je jak bouchne do země, jo, vím. No, to radši neskoušej. Já jsem gobl. Dřevo. A můžeme jít, ale kde ho uděláme, že jo? Tady jsme si udělali jakože jenom, aby nám tam nelezli. Tak třeba tady, ne? Tady na té plošince. A já ho udělám jakože malé jenom. Takový little. Tak samozřejmě. Počkat. Uděláme hrát a bude to dobrý. Počkat, já to udělám 4 bloky vysoký. Co děláš? Co? Už nebude to ze dřeva. Tak z koblu? Nebo jako chceš? Jo, z koblu. Tak to teda jo. Já dojdu pro kobl. No, mám u sebe, ale nic proti. Tak jo. Co já vole, čem se tlamíš? Já nevím. No, že byl. Ještě ty bys postavil tak 30krát horší. Jasně. No ty neumíš stavět domy. To by se zdivil. Je to vždycky vidět, když stavíš. No teďka stavíš ty, ale tak. Tak protože ani nechci vědět, jak by to vypadalo od tebe. Radši na dřevo. Tak mi dej sekírku. Tak si ji vem. Nebo ona je v enchantu. V čestce. No si. A je, no. Ale co, já ji budu šetřit. Nedělám ten dům moc velký na začátek. No tak to stačí bohatě. Pak se to stejně zbourá. To jo, ale... No pak v něm můžeme udělat farmy, že jo? A už nemám cobblestone. V čestce jich ještě je. No to jim taky, taky, ale... Tak, a co ještě bys chtěl něco říct? Ty? Jakože něco? Jo, ani ne. No, tak já taky nežu. Máš dřevo. Bože, jak já se tak těším, až si vykraftíme tu hůlku, jak když kopneme do toho, do té Jo, jinak, jak jsme si udělali ten Twilight portál, nebo Twilight, nebo já nevím, jak to je slovo, tak kousek od nás je hydra,
Hydra? Hydra, no. Jo. Ne, já nevím, naga teda, naga. Ten hád takový, víš? Tak ten Jo, naga. no, ten je kousek od nás, jo. Takže právě ještě jsem tam jako nebyl, jo, ale mohli bychom jít třeba, až budeme mít nějaký lepší brnění, zabít, jo. Protože ona není zase tak těžká, myslím, má 120 života, když si To vyrobí... by se zdivil trošku. Když budeme mít takový. No. Hele, už... Kde seš? Tady je zase ta bludička. Jak dělá ty blesky. No ale kde seš? Kousek od domu. Tak mi přines dřevo, já už nemám dřevo. OK. Ale má to cenu vůbec dělat střechu. Má. Péčem na ní. Spawnli třeba nahoře. No jo, ale jakože tu normální, jakože víš jak mají normální domy tu střechu. V reálu. Já už mi přines dřevo. Já už jdu domů. Jak mám ještě jenom celé, co to bylo? Co? Na nic. Jo, to dřevo. Ne, já si potřebuji kejchnout. Ne. Jo. No, už ho moc asi nepotřebuju, ale dobrý. Ach jo. Vojto? Koho tam zas máš? Mámu. Aha, to. No jakože už točíme jakože 3. díl a vždycky tam někdo přijde. Nemůžeš jim to třeba říct, víš, že natáčíme, ať sem nechoděj. Co? Ne. A funíš do toho jak prase. Fakt jo. No, teďka jsi to zafunil. To sorry. No, já jsem položil 2 bloky. Jdi. Natáčíme, tak jdi. Ježíš Maria, hej. Takhle to dopadá. No takhle to dopadá, ty když neumíš, vole. Kváknout jenom. No, natočíme, nechoď sem 5 minut, vole. Ach jo. To dává celkem dost. Cože? Ach To jo. stehno dává celkem dost. No nic. Hele, dej mi to alium. Alium? Tady. Nitor, ne? No, nitor, no. Počkej, jde to dát. Tak hustý. A já to dám sem, tak je to lepší. A můžeš jít... Ne, jakože... Hele, dej... Kam jsi dal postel? Je v domě. Tak dej avk. Aha, ještě nemusíš. OK. No, ještě jakože... A máš ten písek? Mám? Je Jo. tady. A tohle není ten písek, ne? Je? Tohle je normální nedr. No právě, že ten to No, tak řeknu nedr a ty řekneš písek. ten nikdy nehoří. Teda nikdy nepřestane hořet.
Tak to řeknu, ale ty jsi mi řekl to. Ale dej, já dám ávka, ty se vyspí. Dělej, spí už. OK. Spíš? Bohužel. Jakože nemáme vůbec nic na sklo. Hele, Já dojdu na těží. ale víš co? Kde uděláme ten tall crafting, když musí být někde nekonečná voda? Jo, ona může být i pod ním, ne? Teď to můžeme udělat vedle toho. Ježíši, Vojto, prosím tě. Dělej, já ho sem jdu položit, no. Mám dát takhle, vím, že takhle vedle sebe se mám dát kotel. Počkej ještě. Co děláš? Musíme, ne, vypadni. Proč kopíš 2 bloky? No protože, aby se to, že oheň taky to. Jo, a jako kam chceš dát nekonečnou vodu? Ha? A teďka to tam dej. Počkej, ty vole. Hoříš. Vole, když to vole, jasný, že asi to bude hořet, když jsme ve dřevěném domě skoro. Ježíš, ty jsi to tady úplně celý zapálil, hej, ty jsi takový joudej. Jsem. No to seš, protože něčího jsem ještě neviděl. Já jsem na domu. Já mám home. Ach jo. Ještě jsi strašný franta. Ani náhodou to neskoušíš zapalovat, je ti to jasný. Uděláme to úplně někde jinde, třeba tady v hoře. Dělej. Co? No pojď sem. Víc jsem tady, vole. No tak to tam jde a... Už to zapálil? Ne. Proč si takhle k tomu kopeš tu díru, tady? Proč to takhle vykopal, to přeskočíš? No protože tam, jak je ten oheň, tam se dá ten kotel. Jako nad něj, jo. Mhm. A do něj vodu? Mhm. A tady mají být ty No. craftingy. No. Vlastně ještě tu hůlku, viď? No a vodu. Tak já udělám 2 hůlky. Jsem si v tom ještě dneska nic nevykraftíme, ne? Tak proč děláš 2 hulky? No tak, aby jsme se připravili. Aha, tak to jo. A já musím udělat někde ve vesnici, ježišmarja, tak. Já musím udělat nekonečný zdroj vody. Tady máš ty grasbloky. Ne, udělej z nich víš co. Hele, Se to zase kraftí to. má to cenu vůbec ten dům dělat? Má. Když už v dalším díle budeme mít to? Hrát? No jo, ale zase. Jako ochrana, víš co? Na co? Když jo, vole, tady to je nebezpečný. Pardon. Kurva. Sakra, dobrý. Tak. Jo, dobrý. Takže za kamerou si ten dům rozběhem. Hej. Mhm. To nemá nic cenu, to byla moja blbost to dělat, no. A je to teďka úplně jedno. Strávili jsme u toho tak 5 minut. A hop. A zatím někde může být nekonečná voda, ne?
Jo, zatím no. No ale je jedno jakože kde. Může jít třeba tady. Mhm. Ale není to tam ještě. No jo, ještě musím to jeden. Počkej, musíš to mít 3 bloky, že jo? Ne. Jo? Teďka když to to, Vypadni u ní. dej tam ten kyblík, ale zvedni to. Ne, ty to máš už. Jo, jak to Takhle máš? to mám a ono to Jo, chce... jo, dobrý, dobrý. No a co jako ještě? Tu hůlku, ne? Ještě ti dělám hluku. Počkej, já to tady trošku jakože upravím. Tady to zabedním asi. Jo, Ty máš tu hluku. děkuji. Už tam máš víc jak 50 věc. Tady se to nabíjí. Hej, já už jsem to proměnil hustý, oh my God. Ale tady to nedělej, jo, tady to ne. Tam se dává ten inkoust. Jo, ale Ingoust tu máme. Tak. Myslím. Počkej, někdy jsem ho viděl. Mhm. Tady máme 6 Ingoustů. Myslím, že potřebuješ pírko. Mhm, taky. Pírko. A co ještě? Tyčky. Počkej. Možná, já se teďka ještě kouknu. Na gamera? Ne. No, jo, vlastně jít. Jsem ještě kouknu tamhle vedle. Ten QA mod. Jo, vím. Pak je ten inkoust. A tady. Jo. Potřebujeme glass pile. Ten se dělá z normálních glass bloků a clay. Zase pro písek. Počkej. Kde? Na jaký? Potřebujeme normální, tři normální glass bloky. Jo, a jak to? Jo, takhle to vypadá. Glass. Jo, my potřebujeme, ale... Teď glass bloky máme. Už ne? Já jsem je dal jako ty normální okna. Jo, Hej, ty. tak to nevím, jakože kde chceš najít tady písek, ale... Ne, mě to štve, že mi to neukazuje. No ale já fakt jakože tady písek nevím. Hej, u vesnice je nějaký písek. No, tam jsou krokodýži. Počkej, ne, tady je úplně bug. Tak to bude stačit. Jaký? Já už to vidím, že už je zabijou krokodýlové. Ty vole, už jdou po mně. Já už mám stejně ten Jo, písek. tady je poušť. Tady je poušť. On jde za mnou? Ne. Dive, já už mám stejně ten písek, takže a nemusíš Cože? chodit. A já se s ním pro něj běžím. Takže 3. Ne, on jde po mně. Tak pojď domů. A jak to mám asi udělat, ne, když jde po mně? Tak ho zabij a pojď domů. Jsi taková lama, hej. Jak ty to uděláš, jsem tě tebe zabil na jednu ránu. Nepovídej. Ty vole, kde je zase ten klej? A nebudem se hádat. No. Už to vyrobil. Ještě ne. Já to mám u sebe, víš? Takže stačí vypít to. Hele, ty už proměnil. Hej, ten kotel ty už ho proměnil. Ten je pak upeče, ne? Jaký kotel? Jo? Ne. A v jo, něm má ten být tam- ještě voda, ne? Ještě voda, no. A pak už tam vzniknou takový ty bublinky, když to budu házet. Ale stejně to tam budeme ještě mnohokrát házet. No. Tak mi dej tu lahvičku. Tady máš. Já myslím, že se to dělá buď tak. Ano, jeden stačí, ne? Jeden. Jo. A mám, Ještě mám 8, ale jo, a mám to dát sem na ten velký, jak je dvojitý, ne? Jo. A Tak a máš to tam. teďka myslím, že sem dám hůlku, sem dám papír potřebujeme, ne? Počkej ještě.
ještě si to vem, tu hulku. Proč? Potřebujeme ještě tu knihu takovou. Jo, počkej, kam jdeš? Já jdu do vesnice. Kam jdeš, když tady tam jsou všechno vyčorkovaný? Já mám tady 2 ještě z vesnice. Aha, tak to jo. Tady, šup, a mám. Ty jsi mi to sebral. Dej mi jednu. No, já jsem ti nesebral. Jo? Ne, Máš 2? nemám, mám jednu svoji. Tak proč já teda nemám? To jsem ti ukradl. No vidíš, jak to je. No, a teďka mám zasít na ten Nitor. Viď? Co ty tam máš? Já tam mám 4 v ohně, 6 torček a 4 nějaký pentia. No, 4 ohně, Já jdu 6 torček a potentia, no to nevím, to už zase. Dej ávka. OK. Děkuji. A potřebujeme papír, ne? Že jo? Papír. Na co vlastně? Jo a jo vlastně. Už jo. Nebo torčky? Že papír vůbec nemáme. No, nemáme papír. No, Dělám a takovou jako, malou co farmu. ještě, co to je za strom? A co ještě budeme teda dělat? Dnešním díle? Asi už nic? No, jakože už nic, takže už bychom to mohli ukončit. Jo, jinak jim ještě ukážem tu hydru. Nebo nagu, nebo jak se tomu nadává. No, si k tomu trošku přiblížíme. No, jakože vyprázdní si všechny věci, jakože aby jsme toho, když tak ztratili co nejméně. Samozřejmě, že ty hulky a tu. Ježiši, já zase mám plný inventář, já to můžu. No nic, já to ukážu divákům a když tak tam nemusíš ani chodit a tak. Ježiš, já se úplně se pordil do toho si dá taky zombík tam. A už je i tady u nás. A čo za mnou asi? Počkat, kudy jsem sem přišel? Jo, tady myslím. Ale ne, mě to vlastně zase ta mapa neukazuje, hej, takže já nevím, kde je Naga. Tak si dej M. A tady No. máš radar. A dej show hostiles on. Jo, počkej, ale mě tady teďka zabíjí nějaký retardovaný postiženec. Ne, já nechci umřít. Cože, retard on, nebo co? Ne, dej M. Tady No. máš radar. Jde, že A mě dej zabíjí něco, víš? show hostiles on. A teďka Spadnu tam do budeš díry. mít ty... Ježiši, to zase krysa, já... No do prdele. Který jsem ti zabila, Mhm. radar. No. A dej show hostiles a dej to na on. Show hostiles on. A teďka ti to tam bude ukazovat. No jo, ale furt mi ne... Ale co mi to tam bude ukazovat? No, na minimapě. Jo, už jsem u ní, portni se na mě. Jseš v Twilight. Víceméně, jo. Takže pojď, jo, vlastně ty z portu, OMG, Naga, ale kde pak je? Počkej, ona tady. Tady je. Vidíš Nagu? Má být tady v té ohradě. Hej, blesku. Hele, no nic, ale já vím, co udělám. Jo, Naga je tady někde. Já vám jí teda... tady už se plazí Naga, takže už ji vidíte. Sakra, jak se to přibližuje, kolik má života? Hele, já tě vyházím věci a buď tady, jo? Počkej, radši ne.
Teď to tady nemá co zabít, já jdu k Nage, nebo jak se jmenuje. Jak kouknu, kolik má života. Pojď, pojď. Nago, pojď, jen pojď. 120 života, takže jako já si rozrasím jak nic. Hele, a už jde do... co dělá? Já vlastně ji můžu zabít jedině do hlavy. Ona vylezla ven. Kurva. Uteč rychle pryč hodně. Takže jste viděli Nagu. Takže pro tento díl to je asi vše a ona je venku. Loučíme se s váma a čau a těšte se na další díl. Čau.